Čau lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu si společně vyzkoušíme nějakou novou kosmetiku. Dneska to bude kosmetika od Vanity Makeup. Mám tady tyhle ty produkty, já jsem je pořizovala na Cult Beauty, nedávno se tam objevily, asi při 14 dny. Když jsem to viděla, tak jsem si vzpomněla, že jsem konkrétně tohleto konturovací trio viděla u Kristen Dominic, ta to používala docela dost v jejich videích, říkala, že to miluje, že je to jeden z nejlepších odstínů na konturování. A když se to tam objevilo, tak já jsem si říkala, jo, chtěla bych to zkusit, protože jsem ulítla na krémový kontury. Ale hlavně, mě tam zaujala tahleta paletka očních stínů a proč. Já když jsem ji viděla, tak jsem si říkala, že mi to připomíná Tati paletku a jak víme, Tati paletka už se nedá koupit. Tohle to je Texture Volume 1. Nedá se teda už sehnat. Já když jsem viděla teda tu Vanity Makeup, tak jsem si říkala, to je celá skoro Tati paletka, chci to vyzkoušet, jestli tohle to by mohla být náhrada za tuhle tu krásku. Já už mám na sobě makeup korektor, takže se vrhneme vyloženě na to konturovací trio. Jmenuje se to Vanity Makeup Sculpt and Glow Palette a já mám odstín light, já jsem na to koukala, já nevím, jestli to na mě nebude tmavý, jestli jsem si neměla vzít to fair. Ne tak kvůli tomu konturovacímu odstínu, ale spíš kvůli tomu projasňujícímu odstínu. Že oni mají strašně hezký to balení, je luxusní, je těžký, vypadá to takhle, je to poměrně hubený. A to vypadá ze zadu, máte tam popsaný ty stíny. A vevnitř už to vypadá takhle. Tady máte takhle zrcátko, já ho mám ještě zalepený. A máte tam teda konturovací odstín, projasňující a rozjasňovač. Textura těch produktů je velice, velice příjemná. Jsou takový krémový, máslový. Hodně hezky se to nabíralo na ten prst, tak jsem zvědavá, jak mi to půjde i na obličej. No a já jsem si k tomu pořídila teda i štětce. Chtěla jsem si je pořídit, ale popravdě kupovala jsem pouze jeden, protože ten druhý byl dárek k nákupu. Což je jako fajn, ten štětec stál docela dost, takže když vám takhle dají jeden štětec zadarmo k nákupu, tak je to fajn. Začneme teda asi tím štětcem na obličej. Takhle vypadá. Tady touhle stranou předpokládám, že se to nanáší a touhletou stranou se to blendí, protože tohle je takovej hodně placatý štětec, vhodný právě na precizní konturování. A tehle štětec je teda velice jemňoulinkej, ale nemá moc ohebný štětiny, tak si myslím, že na zapracování to bude super. A druhé štětec je na konturování nosu. Opět velice precizní, takový placatější konec a pak takovej blendáček na druhé straně. Jsem na to velice zvědavá. Já jsem koukala na Cult Beauty Instagram, se s tím pracuje, prostě se na to vrhneme. Oni to tam používali tak, že si to vzali na placato, ne na to špičato. Mám to takhle daný na té placaté straně. Je to teda hodně máslový. Ta barva je opravdu spíš na konturování, ale já jsem viděla, že někdo to používal i docela jako na bronzer, takže ono záleží, jaký trio si vyberete. Myslím si, že na výběr z 5 odstínů a tímhle druhým koncem to rozblendím. Ono to tady je napsaný dokonce. Tohle je aplikátor a tohle je blender. Já mám vždycky největší strach z toho, že ty produkty nepůjdou dobře rozblendit. A to šlo docela dobře teda, musím říct. Co, to nevypadá zase tak blbě, ne? Už teď dokážu říct, že jsem to udělala asi blbě. Ona taky první nanášela tu konturu a potom teprve šla do toho rozjasňujícího odstínu. A šla stejným štětcem, tak ona asi měla víc těch štětců, že jo, podle na tom Instagramu Cult Beauty. Teď jdu na nos. A vezmu si teda teď ten blendáček na ten nos a budu to tam spíš jako dňubat na jednom místě. Vezmu si Beauty Blender, kde mi zbyl trošičku make-upu, co jsem si s tím dělala. A jen tak to jako přejedu lehce, abych tam právě neměla nějaký ty tvrdý hrany. Teď si vezmu tu stranu, co jsem se s tím měla konturovat ten nos. Já jsem to nakonec zvládla tím koncem tady u toho velkého blendáku a půjdu do toho prostředního žlutého odstínu.
A dávám si tam takovýhle čárky, protože takové to dělali na tom Instagramu. Co to tam používali, tak budu následovat jejich tutoriál. Upřímně, já jsem nikdy takovýhle projasňující, rozjasňující produkty nepoužívala. Já jsem vždycky používala klasický korektor. Prostě světlejší korektor, ne rozjasnění, takže nějaký takovýhle produkty jsem nikdy nepoužívala, tak já nevím, jestli jako se to má dávat na korektor, pod korektor. Upřímně, já nevím, tím štětcem se to nějak nezdá, takže já si to takhle zaťupu houbičkou. Jak říkám, možná jsem si na projasnění vybrala moc tmavý odstín, jako nevím, nepřijde mi to nějak extra velice projasněný. Teď jsem zvědavá na ten highlighter, na ten se fakt těším, vypadá moc hezky. Upřímně nevím, jestli je to moc jako vidět, ale tak testujeme to tady spolu, zkoušíme to. Tohle konturovací trio se mi zatím líbí, ale teda říkám, no jestli ten prostřední odstín není na mě moc jako tmavý na nějaký projasnění, jestli je to vůbec jako vidět. Nicméně ta kontura je moc hezká, hezky se s ní pracuje, pěkně se blendí. Musím ještě otestovat, jak se bude dlouho nosit. Některé kontury mají tendenci docela vybledávat, když to pořádně nezafixujete. Ty štětce jsou super a ten rozjasňovač se mi taky líbí. Teď se teda vrhneme na oči a jak jsem říkala, budu používat tu Vanity Makeup The Signature Palette. Je tam teda 12 odstínů, mají různé textury. Je tam 6 odstínů, které jsou máslově matné, 3 odstíny se šimerem a 3 odstíny mají v sobě diamantové ala diamantové částečky. Všechny odstíny by měly být adaptovatelné na jakýkoliv odstín pleti nebo typ pleti. Jak jsem říkala, mě to teda hodně připomínalo Tati paletku. Ta paletka je velice těžká, tím jak ji cítím ve svých dlaních, tak bych ji dokonce přirovnala k Pat McGrath, tím jak je těžká. Mě samozřejmě nejvíc zajímají takový ty ala diamantový, třpitkový stíny. Oni to jsou spíš takový ala topry. To jsou tyhle 3 a teda vypadají nádherně, fakt skvěle. Pak tam jsou ty se šimerem. To jsou tyhle 3. Vypadají moc hezky tyhle ty barvy. Opět máte tam veliký zrcátko. Já jsem si oční víčka nezapudrovávala, nechala jsem to, jak to mám. Jsem na to zvědavá. Nemám tam žádný primer, nic, takže budu testovat. Já půjdu nejdřív do týhle matný hnědý, udělám si přechod a trošku si vás přiblížím. Tak jsem nabrala na štětec a budu blendit. Blendit, blendit, blendit. Nic složitýho. Takhle vypadá ten přechod, vypadá to moc hezky. A musím říct, že teda tenhle ten odstín, co jsem teď blendila, je hodně podobný tomuhle tomu matnému hnědýmu sud z Tati paletky, že opravdu některé ty stíny budou opravdu možná opravdu nahraditelné v téhle paletce. Penu nebo v tom balení trošičku prášek, když do nich jako šahnete, ale nemám zatím žádný padání pod okem. Pořád stejný stín, jiný štětec a budu ho dávat na víčko a v ohybu ho doblendím, aby se to tam tak jako spojilo. Já si chci dneska udělat takový lehký kouřovky a tahle paletka k tomu úplně vybízí. Pořád je to jedna a ta samá barva a myslím si, že bych si teď mohla dát třeba trošičku glitru jenom na oko nebo nějaký třpitivý stín, řasenku a mohla bych jako jít. Tohle by byl takovej ala denní look, ale já tam chci zkusit něco trošičku jako dramatičtějšího. Půjdu do té tmavý matný hnědý. Trošku jsem jí oklepla, protože nevím, jak se bude chovat. A beru si štětec od Scotta Barnes a vzala jsem si to na tu placatou část.
nanesu to tam, kam chci a pak jenom špičkou blendím ty okraje. Jako ty stíny se do sebe blendí neuvěřitelně, fakt neuvěřitelně a je to s nima rychlý. Hodně rychlý, jsou dost pigmentovaný, opravdu jsou hodně krémový ty matný. A já bych je možná i přirovnala k Pat McGrath. Tou texturou, jak jsou takový máslový, opravdu ta pigmentace je neuvěřitelná. Práce s nima je velice jednoduchá. Opět, trošičku stmavený, už bych mohla dát nějaký třpitky, světlejší odstíny na celý víčko, do vnitřního koutku třeba jenom a jít. Já chci zkusit tu černou, mám z ní trošku strach, ale vyzkoušíme si to spolu. Já jdám do vnější části, ale jako linku a pak to budu blendit. Beru si malej tušku a štětec a zkusím to rozblendit. Takhle to vypadá, když je to ještě maličko stmavený. Jako ta paletka je hodně těžká, takže když to držíte v ruce, abyste se viděli, tak vás pak bolí už ruka. Ale zatím teda ty matné stíny jsou skvělý. Teď přemýšlím, jakou tu třpitivou bych si měla dát na to oko. Já si možná nejdřív stmavím ještě spodní linky, půjdu do té tmavý matný hnědý a vezmu si ji na normálně zkosený štětec, co jsem si nabírala tu čer a nasadím to úplně k řasám. Na štětec jsem si nabrala tu světlou matnou a budu to teď blendit dohromady, ono to udělá takovej hezčí přechod. Já jsem si do vnější části dala tuhle tu tmavou, na celý víčko tuhle zlatou a chtěla jsem to tak jako maličko tam dát ty a la diamantový kousíčky. Tak jsem použila tuhle tu a vůbec jsem nečekala, že je to tak pigmentovaný, že mi to kompletně překryje tu zlatou nebo tu hnědou, takže to byl takový jako příjemný šok, že je to až takhle pigmentovaný a musím říct, že upřímně vůbec jsem to nečekala, jak to takhle vypadá, jsem tam dávala vlastně tuhletu. Ono to vůbec nepráší jako klasický nějaký třpitky slisovaný. Je to opravdu takový krémový jemný stín, který vůbec nikam nespadl, což mě překvapilo. Já si zkusím vzít teda ještě tuhletu, takhle maličko na prst a dát ji jenom do prostřed oka, jen abych jako věděla, jak vypadá. Jako snažila jsem se použít co nejvíc odstínů, aby jsem viděla, jak se ty stíny chovají. Jsou fakt skvělý, jo, jako upřímně tyto vypadá, možná, že jsem si tam dala jenom pár barev, ale vypadají fakt krásně. Já si nalepím řasy, dodělám si tak nějak jako nějaký věci a budu hned zpátky. Než mi ty řasy sednou, tak si udělám rty, použiju tušku od Dominic Cosmetics, mojí Wet n Wild rtěnku, co jsme si ukazovali v minulém videu, a tenhle ten lesk od Elfu. Ptali jste se mě, jestli bych nevyzkoušela tuhle tvářenku od Denise Myrix, tak jsem si ji objednala a objednala jsem si ji v odstínu Primadonna. Možná to bude hodně výrazný. Takhle to vypadá. Jo, je to takhle výrazný. Teď se to možná trošku ukazuje ještě víc do červena, ale není to červený. Je to hodně jako jí do růžová. Tady je odstín Primadonna. Na štětec od It Cosmetics. Takhle do toho jenom dňubnu. Já doufám, že se to ukazuje i na té kameře, já jsem do toho jednou dňubla a je to teda docela dost pigmentovaný. Já to nanáším teda už na zapudrovaný obličej, i když je to krém, tak on je to takový ten krém, co se pak promění v pudr. Vypadá to moc hezky, já to zase nechci úplně přehnat, protože si úplně nemyslím, že tehle odstín se hodí k těm očím. Nicméně vypadá to moc hezky.
Já miluju tyhle ty blurring, ať už ty balm, kde používám to jako touch-up, anebo jako bronzer. Fakt jsou skvělý tyhle ty produkty od Denise Myrix. Opět je v tom ta Upslight technologie Blurring Swedish Technology. Mělo by to rozostřit nějaký nedokonalosti, pory, nějaký malý linky. A je skvělé, že to můžete používat i na rty. Teď už to tam nepoužiju, už tam mám takový ten zvětšující lesk na rty od Elfu. Jinak to můžete použít i na rty. No a tohle je teda final look. Já musím říct, že já jsem úplně nadšená z té paletky. Tady ještě se můžete podívat na ty swatche. Opravdu se s tou paletkou pracuje krásně, hezky se blendějí ty stíny. Vůbec nikam to neopadává, ty alá diamantový jsou krásný. Jsou tak pigmentovaný, že jsem to nečekala. Myslela, že to bude něco takového, jenom že to naťupete na ten stín, co tam máte. A jenom vám to trošičku pozmění od stín, něco jako má Patma Grát ty stíny, ale tohle to úplně je tak pigmentovaný, že to změnilo úplně barvu hnědýho stínu a to jsem tam dávala světloučkej, což je veliký překvapení pro mě, milý překvapení, fakt je to úžasný. Ta paletka je nádherná, je těžká, bytelná, koukala jsem, že je to vyrobeno v Itálii a opravdu se mi ta paletka líbí. Upřímně, ono to stojí dost podobně jako Patma Grát, možná nějakých 20 euro dolů, takže je to dražší paletka, nicméně opravdu se mi líbí. Je neutrální a je jinačí než tato paletka, ale myslím si, že ty matní stíny se tomu dost přibližují a že možná jsou ještě maličko lepší, vylepšenější než u taty. Tyhle ty šimrový jsou, řekla bych, skoro totožný s taty paletkou. Tyhle ty stíny tam teda nenajdete, ty matný jsou taková a la Patma Grát. Řekla bych, že je to kombinace taty paletky a Patma Grát paletky plus ještě něco navíc. Je tam takovej ten jiný finish, to jsou tyhle ty diamantový. Fakt ta paletka se povedla, líbí se mi. Štětce se mi líbí taky hodně. Jsou skvělý, tyhle ty ala placatý, precizní a pak na to blendění, šlo mi to krásně, já mám vždycky strach z toho blendění z těch štěců, protože já mám suchou pleť, některé produkty na mě dokážou rychleji zasychat a já než si nanesu takhle celý obličej, tak pak mi to štěcem nejde, musím to blendit houbičkou, což zatím se u těch štěců ani u toho produktu konturovacího nestalo. Ten konturovací produkt, co se tý vyloženě kontury týká, tak to je nádherný odstín opravdu na konturování. Ten rozjasňovač se mi taky hodně líbí. Ten prostřední odstín, nevím, jestli na mě není tmavý, ale to není chyba produktu, to je moje chyba, že já jsem si vzala odstín light a ne odstín fair. Děkuju za shlédnutí tohohle videa, já budu ráda, když mi dáte like, odběr a uvidíme se spolu zase příště. Ahoj!